Mando, na jméno Albertovo. To blázníte, člověče, jak je řekl Mando. Staničko lásky přiraží. A já vím, čerta starýho, co tam je, takhle mi to podepište a zase jdu. Co vyvádíte? Vy musíte zpívat. Já? S hudbou. Co chcete? Staničko lásky přiražím. Albert Kalvoda, zpěvák venkovské společnosti, se dozví, že díky losu vyhrál milion. Rozhodne se, že pojede s kamarádem Dominikem do Prahy a bude si tam užívat života. Chce sebou vzít i subretu Ninu, kterou miluje. Ta nejprve odmítne, ale v poslední chvíli do vlaku naskočí. Tak začne dobrodružství jejich života. Promiňte, sečno, mohu vám něčím poslouchat? Vy neznáte Alberta, uvidíte na CS filmu. Dovolte, já jsem Kamenická. Pani Kamenická? Eva Kamenická? Veď my vás už čakáme týžde. A ako jste ma našli? Ako had palicu. Stejně jako antická Penelopa, čeká i hrdinka tohoto příběhu na muže, který se má vrátit z Ameriky. Terenko můj pekný. A kdeže si to napopáckal takovou holubičku? Ručičky boskává, milostinka. Jenže čas plyne a tak se hrdinka rozhodne, že vezme osud do svých rukou. Viktor. Viktor, já jsem ti to nechcela povedať. Viktor, nehněvaj se. Nehněvaj se, prosím tě, já jsem ti to nechcela povedať, Viktor. Penelopa. Uvidíte na CS filmu.